uvízla, spadla pod tu řeku a ty její kamarádi tam hledali a Johana tam zůstala. A potom, když si děti se vrátili za rodičem a všichni hledali, tak ji našli tady na tom břehu a fouklou. A takhle to nekončí ten příběh. Tak odjeli. Tak všechno se napouklo. A za pár let sem přijela další rodina. A teď se začaly divný věci. Když byl někdo ve vodě, začal někdo tahat za nohy. Když šla i ve stanu, začali tahat za nohy. Když byli na záchu, začali ho tahat takhle za vlasy. Tam bylo, někoho tahali za nohy. A jednou Ty vole. Taťka Johana běhá. Konec filmu. Bojíš se?